mě se mluví každý rok, že budu vyměněn 10krát v sezóně. První sezóny samozřejmě jsem se o to bál, tak jsem takový nejistota. Teďka vlastně už se tomu směju, protože někteří novináři tady si myslí, že oni všichni vždycky mají super informace o tom, co se stane a kdo bude vyměněný. A říkám, 9 roků, 10krát za sezonu a v životě se to nestalo, takže je to těžko říct, proč zrovna já jsem tady zůstal ze všech nejdéle, ale říkám, dneska se tady o tom bavíme, zítra můžu být pryč a to je to, o tom ten hokej tady je, říkám, je to tolik biznesu, kolik sportu. Žádný jiný hráč NHL si nemusel vyslechnout a přečíst tolik pověstí o své výměně do jiného klubu jako Radek Bong. Snad právě proto, že od začátku své kariéry v NHL hraje pořád ve stejném městě. Bonkův příchod do Otavy v lednu 1995 vzbuzoval velká očekávání. Po skvělé sezóně v nižší soutěži v Las Vegas měl důrazný útočník vrátit Senátorům jejich zašlou slávu. Zatímco v úvodní sezóně skóroval Bonk svou první ranou v lize, v play-off čekal na gól dlouhých 7 let. Kabinu Senátorů zná nejlépe ze všech. Už 8. rok sem chodí jako do práce. Já bych neřekl práce, vlastně to je, samozřejmě jsme zaplaceni za to, ale není to taková práce, je to spíš takový skoro domov, půl dne trávím tady, půl dne doma, takže taký druhý domov bych řekl tady v Otavě, že tolik času, co tady strávím, jsou to hodiny a hodiny. Myslím, že Koberec nám vyměnili tento rok před sezónou a jinak to jenom se hráči mění, kabina zůstává stejná. Já jsem první seděl vlastně o dvě místa dále a teďka už pátý rok sedím na tom samém místě. No, tam to je také jedno z lepších míst a jak ti starší spoluhráči už odcházeli, tak já jsem se pomalu posunoval a skončil se tady na konci úplně nejlepší. Nejbližší východ vlastně do sprch a nejbližší útěk před novinářema. Já je strašně nemám rád, takže já strašně, jakmile se objeví, prchám za závěs, zavírám a konec. Dobré. Otavský senátor dává přednost přímému setkání se svými příznivci. Třeba s dětmi ve škole, kde učí jeho přítelkyně. Somebody has to do it, so I decided that might as well be me and just to help the guys to get ready for the game. Hlavní město Kanady žije hokejem stejně jako slavnější hokejové bašty Montreal nebo Toronto. A nechce svůj jediný profesionální klub ztratit. Senátor zabředli ve své nejlepší sezóně v historii do vážných finančních problémů. Fanoušci i hráči se obávají stěhování pryč z Otavy do některé z bohatších oblastí Severní Ameriky. My v kabině o tom nepřemýšlíme a lidi na zápasy v toku chodí, takže je to furt super. No a samozřejmě v pozadí tam je taková ta nejistota, bych řekl, toho klubu, ale s tím vlastně jako my hráči nemůžeme nic dělat, takže my se soustředíme jenom na ten hokej. Se podíváme na New York Rangers, nevím kolik, 80 nebo milionů nebo kolik mají rozpočet a nejsou ani v playoff v posledních, nevím kolik, 6-7 roků nebo tak nějak a podíváte se na nás. Mužstvo, které je právě vybudováno jenom drafty a držení svých hráčů, vypěstování svých hráčů, co se tak moc v NHL nevidí. No a to nám právě pomáhá v tom, že držíme ten rozpočet toho mužstva tak nízký. No byla by to škoda, no, kdyby se to mužstvo mělo stěhovat. Já si myslím, že to je super město pro hokej, vlastně hlavní město Kanady. Diváci jsou nadšení tady z hokeje a
byla by to velká škoda. Já si myslím, že tady ten hokej by se mohl uživit a třeba takovou tu silnou konstrukci pro ten tým, aby někoho, kdo má, to je na tom dobře s penězama, aby to mohl ten tým tady udržet a v případě vybudovat ještě víc. Hokejoví fanoušci si Radka Bonka zařadí mezi mistry světa 1996. České mužstvo tehdy ve Vídni zahájilo takzvanou zlatou éru. Radek Bonk dává svůj gól! A tak se i tento mladíček v našem týmu dočkal. Znovu Radek Bonk a dobře se uvolňuje. A to byla kanadská Bonková vizitka. Bonk, výborný se chystá přes bránku. Bonk! Ještě Bonk! Důslednost Radka Bonka by dnes také mohla platit. Takže Radek Bonk svým bojovným výkonem dnes potvrdil oprávněnost své nominace. Přechod vlastně tady z toho hokeje na mezinárodní, že přijel jsem na mnoho, nevím, jsem nejtrestanější hráč, nebo tak nějak. Já jsem vlastně ten přechod věci, které rozhodčí nepískali tady, jsem přišel tam a co jsem měl na věci, které jsem měl zvyklý tady, že to všechno prochází. My tam začali rozhodčí pískat, takže jsem měl takový trošku problém s tím přechodem na ten mezinárodní hokej. Já jsem vlastně nic takového nezažil ještě. Ty zápasy, všecko pak už se jak šlo do tu jího a to mužstvo hrálo se strašným sebevědomím a to šlo vidět, že jsme přejeli v Ameriku 5-0 a strašně bylo vidět, že prostě na co jsme šáhali, to nám šlo a kdykoliv oni měli někdo šanci, tak jsme věděli, že Eda to vychytá. Takové sebevědomí v mužstvu jsem dlouho neviděl a já jsem byl strašně rád, že se nám podařilo vyhrát a že dostat ten český hokej zpátky na vrchol, no, po 11 letech. Rodák z Krnova by chtěl jednou vyhrát také ve svém osudovém klubu. Hráči kolem Radka Bonka touží po úspěchu v play-off. V předchozích letech mužstvo třikrát vypadlo v sérii s nedalekým Torontem. Tohle je nejlepší mužstvo, jaké je tu, kdy bylo. Já si myslím, že to není otázka jako kvalitního mužstva. Uvidíme, já si myslím, že hodně hráčů tady prošlo těma zklamání, tím zklamáním z minulejších playoff a minulý rok už to bylo lepší, už jsme dominovali nad Philadelphia, pak zase opět přišlo Toronto, zase jsme měli navrch i v té sérii a zase jsme prohráli, takže to byla škoda. Já myslím, že hodně hráčů maturovalo vlastně z toho svých proher. Prohráma se, že hráč hodně naučí, samozřejmě. Já myslím, že tohle mužstvo, z toho, co jsem tu v těch 9 roků, že tohle mužstvo je nejlepší a i nejlépe připraveno na playoff. Jestli nějaké mužstvo tady z těch, co jsem tu byl, má šanci, tak tohle je ono.